Johannes Helmond, Alchymie jako cesta zasvěcení. 2. Hlavní práce. Dílo čištění. Ačkoliv je tento prvorozený syn přírody ve svém středu čistou substancí, přesto se musí obnovit a znovu zrodit vodou a ohněm, oddělením zemského od ohnivého, hrubého od subtilního, jedním slovem nečistého od čistého. Musí se stáhnout chladná vlhkost smíšená s těžkými zemitými věcmi a zavést suché teplo. Tím vystoupá od země k nebi, od nedokonalosti k dokonalosti. Pokud ale některá věc nemůže dosáhnout nebeské dokonalosti, je tomu tak jen proto, že se předem nezbavila nedokonalé hrubé a smrtelné slupky, která má chladné vlastnosti a je příčinou smrti. Teplo naopak plodí život a proto je též pravidlem přírody, že váš subjekt musí zakusit temnou černí smrti a díky tomu očekávat jasnou, bílou nesmrtelnost obnovení života. Niesmann vom Allgemeinen Weltgeist. Usmrcení těla našeho subjektu však nesmíme chápat tak, že se zničí hrubým ohněm a zmizí. Má jen prodělat po způsobu zrna subtilní putrefakci, která ho zbaví staré, specifické a pomíjivé formy a současně s tím se v něm probudí forma nová, univerzální a nepomíjivá. Tato nová forma je daleko vzácnější než ta stará. Je dokonce od té první křehké natolik rozdílná, jako se liší nejvýše raktifikovaný a vlastní solí zostřený alkohol od vodnaté substance vína, z níž byl extrahován. Tomu všemu ale neporozumí nikdo, kdo nezná sůl mudrců a její přípravu. Zpočátku podobu soli nemá, je naopak černá, nečistá a neforemná jako sražená krev, kterou je třeba očistit a zbělet. Sůl je první tělo, jejímž prostřednictvím se prvotní matérie stává uchopitelnou a viditelnou. Je to čistá panenská země, do které se koagulací vody navrací světový duch. Nic mimo sůl se nekoaguluje a nic mimo ní se nerozpouští. Všechno, co se stává ze čtyř elementů, se dá zas proměnit v sůl. Když tělo spráchniví, zbude popel a prach, v němž je skryta skvostná sůl. Teprve z této soli jsou učiněna všechna těla. Počátkem věcí byla voda neboli vlhká přirozenost, nad kterou se vznášel Boží duch. Vnitru této vody se následně utvořila subtilní země. Alchymisté totiž rozlišují dva druhy vody neboli merkura. Jeden vystupuje do vzduchu, druhý se koaguluje v sůl a v podstatě se fixuje. Paracelsus označoval solí centrum vody, v němž mají zemřít kovy. Jestliže se tato sal circulatum vícekrát destiluje, ztratí svou pevnost a stane se vitriolovou vodou, to znamená prvotní materií. Pokud tato sůl přírody vězí rozšířena ve svém limbu neboli chaosu a takřka rozmělněna ve své vodě, nemá jinou formu a vlastnost než hořkoslané vody. Zůstává v tomto stavu, dokud ji alchymista neodpaří teplem až do oddělení přebytečné vody a neukáže se slaná země jako ostrov v moři. Tato černá země, vynořující se z vod potopy, je havraní hlavou alchymistů, ropucha, která pozřela orla, čili ducha, náš filozofický Saturn, který spolknul měsíc a uchovává ho ve svém břiše. Země mudrců, která dychtivě pohltila zlatý déšť. Zkrátka, je to naše latona, kterou je nutno omýt a sedmkrát pokřtít v Jordánu. Z této černé země má mudrc vytvořit krásné lilie a růže i stromy, které nesou nepomíjivé měsíční a sluneční plody. Jednou větou
Alchymista musí tuto neúrodnou a vyprahlou poušť, nalézající se na velmi tajném místě, proměnit v kvetoucí ráj. Vyprahlá solná země do sebe za ustavičného držení tepla vpíjí svoji prve oddělenou vlhkost a sice jednoho bílého orla za druhým a konečně znovu vysychá. V tomto díle čištění má být totiž omyto a očištěno tělo, napojené vysoce prchavým, volatilním duchem, stejně jako prve octovým duchem, který tělo rozpustil a učinil přístupným do té míry, že bylo schopno vstřebat subtilního nebeského světelného ducha, což by bývalo nebylo možné bez zprostředkování azotu. Nesmíme zapomenout, že Duch svatý nebyl vylit dříve než po povýšení skrze kříž, to znamená prostřednictvím azotu, poté co vytekla voda a krev. Tak jako první prací velkého díla bylo dílo rozpouštění a smrti, je druhou prací dílo znovu oživení a znovu zrození. Příprava bílého kamene. Bylo-li tedy správně provedeno rozpuštění, vytvoří se na povrchu Merkura jako mlha nad vodou subtilní černý popel. Podobně jako se praví v Genesis, tma byla nad propastí a duch boží se vznášel nad vodami. Tato černě tinktura, kterou hledáme, je to naše havraní hlava, černé slunce alchymistů, jež musíme vařit v mírném ohni, dokud se neponoří pod vodu a nespočine na dně nádoby jako hustá černá voda, zvaná olej filozofů. Ve skutečnosti se jedná o mastný černý prášek, neuchopitelný prach, který může spatřit pouze ve slunečních paprscích. Toto je náš černý elixír, který musíme zbělit. Voda tak přijala kromě své přirozenosti ještě jinou, přičemž je od sebe nelze rozdělit. V každém díle známe tyto operace. První – rozpustit tělo duchem. Druhou – odříznout havranovi hlavu. Třetí – černou učinit bílou a bílou červenou. Než se však blíže seznámíme s druhou operací, bylo by ještě vhodné uvést, co o tomto procesu soudí Paracelsus. Nuže, je-li tvé elektrum porušeno a učiněno prchavým, vsaď je do filozofického vejce a důkladně zapečeť, aby se nemohlo odpařit. Nech ho stát v Atanoru, dokud se bez jakékoliv přísady nepočne samo od sebe rozpouštět, a dokud se uprostřed tohoto moře neobjeví ostrov, který bude každým dnem ubývat a nakonec se promění v obuvnickou čern. Tato čern je pták, který za noci létá bez křídel a kterého má první nebeská rosa stálým vařením a výstupy a sestupy navrátit do stavu černí havraní hlavy. Z ní se potom stane pavý chvost, na to získá labutí pera a nakonec přijme nejvyšší červeň celého díla, znamenající jeho ohnivou přirozenost. Tento výrobní postup se podle názoru všech filozofů odehrává v jedné nádobě, v jedné peci a v jednom ohni, za nepřetržitého působení parního ohně. Potom je tato medicína nebeská a konečná. Chovej k ní proto vážnost. Tomuto božskému arkánu nemůže totiž nikdo porozumět bez boží vůle. Tím, že v něm poznáváme Boha, je jeho cnost nekonečná. Božská moc nám však brání, abychom o tomto tajemství napsali více. Neboť toto umění je vlastně boží dar a proto mu nemůže rozumět každý. Bůh je dává, komu chce. Silou se nedá nic vynutit, nýbrž čest náleží toliko Bohu. Jeho jméno budiš na věky pochváleno. Amen. Paracelsus, Manuale de lapide philosophorum.
Paracelsus nazývá havraní hlavu alchymistů ptákem, jenž v noci létá bez křídel. Je to dosud nevědomá, snící, hlubinná duše, transcendentální subjekt člověka, který již není odštěpen, nýbrž povznesl se k vědomí ducha a snadno s ním komunikuje. Koagulace. Spojení s božským duchem je však pro animální princip v nás, to znamená pro dolní astrální duši starého Adama, do jisté míry smrtelné, takže podstupuje stav smrti, v němž pozbývá svou dosavadní démonickou astrální formu a vrací se do limbu před narozením, to znamená do prvotní tvořivé nerozlišenosti své prvotní matérie. Nyní se stal opět zemí, z níž byl vzat, to znamená Afar Min Ha Adamah, červeným tinkturálním zlatým prachem sjednoceným s rosou nebes. Zatím je svatá země temná, pustá a prázdná, ale vznáší se už nad ní duch boží, aby horní duchovní vodou oplodnil v ní skryté božské semeno světla. Předtím, když octový duch vystupoval a sestupoval, zůstávala na dně ležící matérie stále vlhká a vřela ustavičným pohybem a odpařováním. V tomto kypění a stálém vyhánění duchovního kouře nebo páry, které trvá asi 6 týdnů, spočívá podle Artéfia celé mistrovství. Napřed vystoupá odpařená voda, bílá jako flegma. Jakmile se ale probudí vnitřní centrální oheň, zbarví se uniklá pára na žluto a pozlatí zevnitř sklo jakoby subtilními zlatými lístky. Tyto jemné zlaté lístky potom pozvolna klesnou na dno v podobě žlutého prášku, který bude postupně přecházet do popelavě šedé barvy, bude stále vysychat a nakonec se promění v neuchopitelný smolně černý prach. Od této chvíle ustává odpařování cirka na 6 týdnů. Protože není-li už voda unikající při odpařování bezbarvá a flegmatická, nýbrž žlutá a kyselá jako ocet, znamená to, že sůl se octovým duchem dostatečně nasákla a rozpustila, aby nyní přijala svého jemného, volatilního ducha. Jemnější a prchavé části těla se smísily se subtilními částmi ducha, s nímž vystoupaly. Hrubší části těla se naopak spojily dole s fixnějšími částmi ducha. Tato adamická země je prostřední substancí mezi tělem a duchem, prostředkující věcí mezi fixním a volatilním. Není tak fixní, aby se vyrovnala zlatu, ale ani tak prchavá jako Merkur. Přesto je nové tělo fixní natolik, aby ustálo oheň, který je pro tuto práci žádoucí, i všechna muka a trápení očistce alchymistů, ve kterém se trvává 40 dní a nocí bez kouře či par, jak nás o tom obšírně zpravuje Ripley. Subtilní duch neboli spiritus volatilis zůstává během této doby v horní části sklenice, jelikož nesnese oheň. Když páry ustanou, magnetická síla ho nakonec přitáhne zpět dolů. Celé tajemství tohoto procesu tak spočívá v proporcích nádoby v poměru k matérii. Musí být tak velká, aby její dutina pojala náležité množství se zhora sestupující vody. Z tohoto důvodu smí být matérií naplněna jen z 1/3. Jakmile se objeví černí, musí se vaření zastavit. Přerušení kontinuální digestce a kalcinace je v tomto bodě velkého díla velice důležité, protože výstupy a sestupy, neboli cirkulace ducha, nebyly zcela bezpečným prostředkem k dosažení stavu nejkrajnější temnoty, prázdné a pusté země, to znamená prvotní matérie. Přehánění tohoto duchovního cvičení by narušilo vnitřní rovnováhu našeho subjektu a uvedlo by ho zbytečně v neklid.
Ve stavu černi neboli havraní hlavy musíme především setrvat s naprostým klidem v srdci v této propasti abysu hermetiků. Dokud nepomine 40 dní zkoušky a neproděláme očistec. Ve staroegyptských mystériích musel zasvěcovaný projít 12 říšemi temného podsvětí, kdy 12krát vyměnil šat, aby byl ráno ozdoben bílým rouchem boha Osirida, konečně zástupy nazván synem slunce. V perských mystériích boha Mitry byl nejspodnější stupeň stupněm havrana, čtvrtý stupněm lva, sedmý a nejvyšší stupněm orla. Když se ukáže černí, je dokončeno první otočení kola přírody, to znamená první rotace velkého díla. Následuje druhá cirkulace, při které se naše matérie promění v bílé, stříbrné vápno. Napřed ale musíme přikročit k jiné operaci, totiž useknutí hlavy havrana. Vezměte havranovi jeho hlavu, učí mudrci. To znamená, že se od černi separuje vlhký merkur. Jinak by sucho nemohlo přemoci vlhko a černi by spolu s vlhkým merkurem vyprchala. Na začátku, když dáváme slunce a měsíc společně do vlhkého merkura, potřebujeme mnoho vlhkosti, aby přemohla a rozpustila suchost. Teď však musíme váhu uspořádat tak, že převáží sucho nad vlhkem, protože naše matérie je očištěna a koagulována. Je proto třeba suchosti k její nadvládě pomoci. Při následujícím omezení volatilního ducha tedy nesmíme černě dodat příliš vlhkosti najednou. Semeno by bylo totiž příliš mokré a sucho by nemohlo působit, to znamená, nenastala by koagulace. Mudrci radí, učiňte červenou latonu bílou a potom spalte knihy, aby vaše srdce nebyla zlomena. Následovat tak musí nové napájení druhou vodou neboli volatilním duchem, to znamená bílým živým stříbrem, jako předtím octovým duchem. Po 8 dnech na mírném ohni se nádoba z černí vyjme z pece. Poté černě zvlhčíme po kapkách panenským mlékem a sice tak, že sucho necháme stále převažovat. Když se síra napojí příliš velkým množstvím vody, rozpustí se zas v žlutý olej, aurum potabile, a zůstane plavat na merkuru, čímž nemůže nastat spojení. Slunce tedy nesmí plavat na měsíci. Je proto třeba postupovat spíše jako hrnčíř, který jemně navlhčuje hlínu, aby byla soudržná. Tato zvlhčená čern se pak ponechá stát 2 dny a 2 noci bez vnějšího ohně, přičemž na matérii bude působit její vlastní oheň. Nakonec souboj 2 centrálních ohňů ustane a matérie opět klesne na dno. Následně se sklenice s navlhčenou černí vsadí zpět do pece, v níž ovšem musí být tak slabý oheň, aby merkur nepovstal a nevzlétnul jako orel. Takto matérii necháme 8 dní a nocí, až dokonale vyschne a duch se koaguluje. Tato malá napájení opakujeme po 8 nocí, načež sklenici ponecháme stát 2 dny a noci bez ohně v popelu, dokud se všechen merkur neimbibuje v černí a suchá země nevpije celého ducha, jehož množství je asi 50krát větší. Tělo se přitom každým napojením zvětší a duch z černí se pozvolna rozpustí a utvoří společně popel, který se právě účinkem ducha stále zbíluje a zjemňuje. Čím větší je tělo, tím více ducha můžeme postupně přidávat, neboť se zároveň stává odolnějším vůči žáru. Naše embryo zlata se tedy napájením panenským mlékem stále zvětšuje. Přesto však nesmíme s napájením a koagulováním příliš spěchat, protože příroda pro toto dílo potřebuje dostatek času.
Duch se proto nesmí příliš hnát, jelikož má prchavou substanci, která by mohla nádobu rozbít a uniknout. Překročí-li tvůj žár přirozenou míru, probudíš hněv vlhkých přirozeností, které povstanou proti centrálnímu ohni, a tento zas proti nim, čímž dojde v chaosu k strašlivému sporu. Sladký duch míru, pravá a věčná pátá bytnost, se vzdálí živlům a nechá je i tebe na pospas zmatku. K matérii se pak nevrátí, dokud ji budeš třímat ve svých ničivých rukou. Chraň se toho, aby ses stal služebníkem satana, kterému jde jen o to kazit a ničit. Ze své dobré zkušenosti ti říkám pravdu. Filaléta, mágia adamika. Poté, co Merkur rozpustil síru v její prvotní matérii a zelený kámen zbarvil nejprve do žluta, načež ho rozpustil v tmavě modrou viskózní vodu, která nakonec koagulovala ve vlhké, olejnaté, smolově černé vápno, započal s černí, v níž matérie nabyla vzhledu černé šupinaté ropuchy, režim Saturna, který trval po celou dobu putrefakce. Jakmile však matérie účinkem vlastního vnitřního ohně na dobro vyschne v neuchopitelný prach, objeví se ledově šedá barva Jupitera, což je znamení, že vláda vody minula a začíná působit říše vzduchu. Matérie teď získává vzhled ledu, přirovnatelného ke křišťálu. Nuže, tento jupiterský regulus je náš rubíny osázený kámen onyxu. 7 červených rubínů kamene znamená 7. napájení ohnivou či zlatou vodou. To znamená nový Capricius, který ale musí být ještě 7krát omyt neboli pokřtěn ve filozofickém Jordánu. Po vládě Jupitera se stává regentkou nové vzdušné říše Venuše, která stávající martické sluneční dítě omývá a napájí svým panenským mlékem. Následuje 7. omývání či napájení, při němž se do matérie 7krát uvede spiritus volatilis. Přitom se objeví všechny barvy duhy, takzvaný pavý chvost, který dává na vědomí, že Venuše převzala vládu. Přidaný volatilní duch nyní po každé latonu rozpustí v mléčně bílou šťávu, nazývanou též lac virginis, která zas vysychá a koaguluje se ve fixní sůl. Při každém omytí se musíme mít na pozoru, aby fixní převažovalo nad volatilním, čímž matérie po každé přibývá na váze. Jinak by koagulace trvala příliš dlouho nebo by k ní dokonce vůbec nedošlo. Je také dobré si uvědomit, že omývání či nový stav volatilního ducha nenastane, pokud předtím matérie nebyla dobře vysušena a vysrážena, nebo jestliže prchavá sůl, totiž volatilní merkur, nebyla zpevněna fixní solí. Hra barev pavího chvostu probíhá takto. Nejdříve se objeví množství barev, jedna přes druhou, například bílá, červená, černá, zelená, žlutá, šedá, modrá. Všechny smíchané dohromady. Pak zmizí a postupně následují tyto hlavní. Černá, černomodrá, tmavě červená, jasně červená, která však zatím není dokonalá, oranžová, citrónově žlutá, popelavě žlutá, zelená a potom modrobílá a po dlouhém vaření se nakonec objeví jasně bílá barva. Před příchodem bílé je latona zelená. Jakmile se nad obnovenou adamickou zemí objeví zázračná zeleň, která se v této fázi nazývá Vinohrad mudrců, je to znamení, že matérie dosáhla z boží vůle a všemohoucnosti nového růstu a životnosti. Záhy po potopě vysázel Noé vinohrad, který nádherně rozkvétal a nesl znamenité hrozny.
Po této zkušenosti se již člověk nemusí obávat, že by se dílo nezdařilo. Počíná-li tedy filozofický vinný keř kvést a objevují se jemné zelené hrozny, přibližuje se chvíle bohaté sklizně. Proto filozofové v plné naději volají: o blahoslavená zelení, obkružující celý svět, jejíž střed je všude a obvod je rozprostřen po všech propastech přírody. Barevná duha objevující se nad novou zemí je znamením, že potopa dosáhla konce a že mezi vodou a ohněm bylo uzavřeno příměří. Je to mystický Jákobův žebřík, který stojí mezi nebem a zemí a po němž vystupují a sestupují boží poslové. Všechny barvy ve skle vystoupí a sestoupí přibližně 7x. Každá z nich je symbolem nové, konkrétní síly a cnosti stávajícího slunečního dítěte. Toto proměňování barev vychází z nitra síry, původce a působce všech barev. Vznikají z napůl fixovaných, přesto stále trochu prchavých duchů, kteří spějí k pevnosti. Přesněji řečeno, barvy vyjadřují zcela určitý stav vnitřního centrálního ohně. Čern, saturnskou barvu temnoty a podsvětí, následuje Jupiterova ledová šeď, znamení mystického rozednění nového dne stvoření, jehož světlo pomalu vzchází na východě. S pestrou a krásnou zelení Venuše získává vnitřní síra novou sílu růstu a stále více se oživuje. Poté, co se zelená barva nakonec promění v divu krásnou, azurově modrou, objeví se oslepující běl úplňku, světelný šat z mrtvých vstalého Osirida. Tato oslepující běl znamená spojení mužského, síra, a ženského, Merkur, čímž je vytvořeno jedno tělo, hermafrodit. Je to hledaná bílá přírodní síra, létající drak alchymistů, Diana mudrců, královna filozofů, znovu zrozený měsíc se svou holubicí, nové rajské světelné tělo se zhůry vyzařujícími silami ducha. Pakliže byl orel symbolem vznášejícího se ducha, znamená holubice obraz se zhora sestupujícího božského ducha, který od této chvíle zůstává jako světelná aura nebo ohnivý jazyk nad hlavou našeho subjektu, 7x pokřtěného v mystickém Jordánu. Toto je vykročení z pekla směrem k nebi, ze dna sklenice na vrchol velkoleposti a moci, ze stínu černí k lesku běly, od nejprudšího jedu k nejúčinnějšímu léku. Ripley. Tak jako duše dosáhne brzy po prodělání bolestí ráje, kde vládne věčně radostný život, je i náš kámen očištěn v očistci putrefakce od temnoty a živly se bez odporu sloučí v kvintesenci, to znamená v bílý elixír veliké cnosti. Tělo se po napojení volatilním duchem natolik zjemnilo, že vystupuje spolu s duchem do rajského království vzduchu. Z matérie se stal neuchopitelný bílý prášek, bílá lístkovaná země, terra foliata alba. To je první bělení latony. Kdybychom nyní chtěli fermentovat jemným stříbrem, tinkoval by jeden díl elixíru 10 dílů merkura v čistou lunu. Byla by ale velká škoda kazit dílo, nejsou-li jeho plody dostatečně zralé. Proto mudrci radí, abychom nejednali jako pošetilí alchymisté, kteří své dílo v tomto bodě opouštějí a chvatně přistupují k projekci. Vždyť teprve zde má vlastní dílo začít. Když potom získají málo nebo vůbec nic, obviní z toho bez otálení hermetickou vědu nebo dokonce staré mudrce, aniž by uvážili, že jediné, co je nechalo na holičkách, je jejich lenost a nerozvážnost.
tomto stavu prvního bělení je Latona sice tělesná, zatím ale zcela prchavá a merkuriální. Neboť třeba, že je kámen prvního řádu dokonale vyčištěn a proměněn v duchovní, merkuriální substanci, nemá dosud sílu tingovat. Tomuto zbělenému, to znamená zduchovnělému tělu, stále chybí síla tingující duše, od níž byl separován omýváním jako od černi. Čern, neboli temnotu, totiž nalezneme v červené síře, to je ve vnitřním centrálním ohni, poté, co ho z jeho těla získáme solucí, která naši kompozici rozdělí na tři principy. Merkur, síra, sůl. Nejdříve destilací nebo krátkou cestou extrakce vytáhneme ze země ducha, takže z jedné věci vzniknou dvě. Rébis mudrců. Pak duch rozpustí tělo a extrahuje jeho duši, což proběhne ve znamení černi, jelikož duše při tomto procesu umírá. Po rozpuštění těla, to je astrální formy, duše ještě zcela nevyprchá, nýbrž zůstává spojena s rozpuštěnou subtilní substancí, popel, mumia, prima materia, která si proto rovněž ponechává černý vzhled. V následujícím díle bělení neboli omývání dochází k postupné separaci této popelové soli, adamické země, prachu a far z černé síry Adama. Jakmile se tato magická země, afar, která tvoří semeno nového duchovního těla, oddělí od dolního centrálního ohně, neboli černo-červené síry, bude bílá jako sníh, protože ve své přirozenosti je tato svatá rajská země světlá jako nebe a průzračná jako nejčistší křišťál. Tohoto původního rajského stavu nyní opět dosáhla při prvním bělení Latony. Čistý nebeský duch se spojil s čistou substancí nového těla a vytvořil tak nové zjasnělé tělo, jehož mudrci nazývají svou Dianou, královnou nebo bílou přírodní sírou, to znamená bílým kamenem prvního řádu. Tento bílý lápis alchymisté nazývají polovičním zrozením, protože je zcela lunární. Chybí mu zatím ohnivý solární princip, centrální oheň duše, od níž byl separován. Bude-li tedy alchymista příliš usilovat o projekci, to znamená o transmutaci kovu, a opustí dílo ve chvíli, kdyby mělo teprve začít, může ho po prvním bělení zničit, jelikož duše dosud není očištěna a povýšena, to je tinkována. Kdo dosáhl prvního bělení Latony, došel možná duchovního znovuzrození, avšak ještě schází znovuzrození duševní a tělesné. Příprava červeného kamene. Zasejte zlato do bílé, lístkované země. V následující operaci se jedná především o znovu sjednocení slunce a luny, to znamená duše a těla. Tinktura neboli duše nemůže být znovu zrozena ve svém starém a nečistém těle. Proto dříve, než se bude moci sjednotit s nebeským světlem, musí temnou propast zatracené, mrtvé a nerozpustné země opustit a přijmout nové projasnělé tělo. Máme tedy z temné zavržené země rozpuštěním vytáhnout skrytou a uzavřenou přírodní sůl a proměnit ji zpět ve vodu, limbus, kvintesenci makrokosmu, která se vlivem ducha koagulovala v novou sůl vznešenosti. Vše se musí znovu zrodit z vody a ducha. Když jsme nyní oddělili duši od těla, musíme ji smísit s volatilním duchem a přibližně 20 dní nechat cirkulovat. Nakonec ducha oddestilujeme z popelavého týklu, aby s ním odešla k němu dosud lnoucí nečistota. Novému bílému tělu následně po kapkách znovu vrátíme červený olej neboli zlato mudrců,
to znamená duši, v kterémžto těle se magické zlato nakrmí a získá tak novou sílu růstu. Tím se slunce a měsíc mudrců sjednotí. Přivolejte našeho syna zářícího slunce, naší panenskou zemi z damascénských polí, našeho dvojitého Merkura zlata, který již ohni neunikne. Toto je naše tajná operace, naše adamická země, dokonalá věc. Toto je konec práce mocného Herkula. Toto je skvostná krev našeho hada. Toto je pravé sjednocení čtyř elementů. Toto je tajemství, které mocnáři hledají. Toto je věc, kterou v našich knihách nenalezne nikdo otevřeně popsanou. Fridericus Gualdus, Filozofia Hermetica. Poté, co bílá lístkovaná země nového duchovního těla přijala svoji duši jako čistý, rubínově zbarvený, nehořlavý zlatý olej, stala se sama červeným kamenem. Ten je však po prvním bělení a barvení na červeno zatím velmi prchavý a podobný subtilnímu prachu, jelikož v tomto stavu je stále duchovní a merkuriální. Proto tingující síla bílého i červeného kamene prvního řádu není vyšší než 1:10. Tělo a duše jsou v tomto stavu spojeny jen volně a jedno druhým není dosud ustáleno a zpevněno. Abychom z nich učinili jedinou, fixní a znovu zrozenou podstatu, nalijeme na znovu oživené tělo ještě před konjunkcí 3 díly volatilního ducha tak, že větší díl ducha převýší menší díl poloprchavého těla a vynese ho sebou vzhůru. Tím se nové duchovní tělo smísí s duší a duchem a 7x povznese do vzduchu. Skutečně se tak povýší, napojí nebeskými vlivy a matérie se zcela jasně sublimuje v podobě hvězdy. Toto je pravá exaltace našeho kamene, našeho ve vzduchu zrozeného dítěte, které, jakmile je opět vrátíme do semenné vody, srazí se s duší a duchem v červeno-zlatou šťávu, v náš elixír.